Obsáhlá a rozmanitá sbírka nevysvětlitelných, neuvěřitelných, záhadných, tajemných a často děsivých jevů, které člověka provázejí po tisíciletí, aniž by jim přišel na koup. Někteří lidé náhle sami od sebe vzplanou, jiné zase oheň nespálí, mrtvoli vypadají i po staletí jako živé, celé vojenské jednotky se rozplynou ve vzduchu a tak dále a tak podobně. To a ještě mnoho jiného Viktor Farka spoutavě líčí a zcela střízlivě zkoumá na základě svědectví a dokumentů od antiky až po dnešek. Většinou jsou řešení jednotlivých záhad neuspokojivá, ale přesto autor ukazuje, že vlastně i ty nejpodivnější záhady zapadají do podivuhodného obrazu světa. Zároveň poznáváme, že svět, ve kterém žijeme, je daleko fantastičtější, než jsme si dosud uměli představit. Viktor Farkas: Nevysvětlitelné záhady, desátá část: Vodní cesty do nicoty. Když se mluví o nevysvětlitelném dění na světových mořích, téměř automaticky se myslí na již klasickou záhadu Mary Celeste. Toto tajemství lidi vzrušuje od roku 1872, kdy dvojstěžník Mary Celeste vyplul 5. listopadu z New Yorku ve směru Janov a o měsíc později byl nalezen anglickou brigou Dei Gracia, opuštěný posádkou mezi Azorskými ostrovy a Portugalskem. Diskuzi, která dodnes neustala, zahájil zástupce britské admirality v Gibraltaru, Soly který ve své zprávě do Londýna napsal: Neporušenost a dobrý stav lodě, který jsme zjistili při její záchraně, byl tak podivný, že jsem se cítil povinen provést přesná zkoumání. Obvykle nepředstavuje nárok zachránce na opuštěnou loď žádný velký problém, protože takové lodi bývají nalezeny v dezolátním stavu. Bez těžňů, částečně pod vodou a tak dále. S Mary Celeste to bylo jinak. Byla naprosto v pořádku. Náklad se nalézal na palubě nedotčen. I jinak leco smluvilo pro náhlý a nepřipravený odchod posádky, ale nic nesvědčilo o nějaké katastrofě, která normálně bývá příčinou toho, že loď musí být opuštěna. V kajutě posádky stály lodní kufry osazenstva. Nenašel se žádný náznak toho, že by si muži balili věci, aby opustili palubu. Spíše se ve velkém spěchu kam si vrhli, protože na lodi zanechali nejen obsah svých lodních kufrů, ale i gumové holínky, dýmky a mnoho dalšího, co měli rádi, nebo co mělo hodnotu, či bylo životně důležité. Otevřená lahvička s lékem naznačovala, že uživatel už nebyl schopen ji znovu zazátkovat. Lůžko v koji, ve které spala manželka kapitána Benjamina Spune Brixe, se svou dvouletou dcerou Sofií nebylo ustlané. Taková nedbalost mohla být u ženy z Nové Anglie s vychováním, jaké Sarah Briggsová měla omluvena jen zásahem vyšší moci. I všechno ostatní v kajutě naznačovalo neočekávaný, možná nechtěný odchod bez odporu, truhly se šatstvem, košíček s šitím, knihy, harmonium, skříň s nástroji, psací stůl, vše stálo tam, kam to očividně patřilo. Člověk si bez děky vzpomene na jistou eskimáckou vesnici. Vyšetřování, které vyvolal pan Floyd, bylo provedeno velmi důkladně, bá Od počátku vzbuzoval podezření fakt, že na palubě zůstal náklad v tehdy enormní hodnotě více než 30 tisíc dolarů. Úředníci se pustili do práce s patřičnou nedůvěrou. Našli mnoho zvláštního, ale žádné důkazy pro pokus o pojišťovací podvod nebo nějaké machinace za účelem nekalého získání prémie pro zachránce. Na trupu Mary Celeste nebylo zjištěno žádné poškození, nedošlo k žádné explozi, neřádil zde oheň. Loď byla v daleko lepším stavu než mnohé z těch, které se plavily po Atlantiku. Tajemné byly pouze dva zářezy táhnoucí se podél lodního trupu, Jakoby vyrité nějakým ostrým nástrojem probíhaly tyto zářezy po obou stranách trupu, začínaly na přídi ve výšce asi půl metru nad hladinou a táhly se až na záď. Nepředstavovali ani nejmenší nebezpečí pro plavební schopnost dvojstěžníku a nebyly způsobeny nějakým přirozeným způsobem, jakoby byla kolize s jinou lodí nebo s útesem. Flut v tom nepřirozeném poškození viděl pokus podvodně předstírat srážku se skalním útesem, ale neprosadil se s tím. Zakusoval se do té misteriózní záležitosti stále víc. Říkalo se o něm, že je chlubivý a malicherný, přitom ale také svědomitý. To je kombinace vlastností, která už přispěla k odhalení lec jakého podvodu. Když se svým vyšetřovacím týmem objevil na palubě a na navijáku hnědé skvrny a další nalezl na ostří bohatě cizelovaného italského meče, který ležel pod kapitánovou kojí, zdvojnásobil flůd své úsilí a svou zarputilost. Na vlastní náklady nechal udělat analýzu skvrn, které pro něj mohly být jen krví, ale pak ku podivu odmítal sdělit výsledek této analýzy britskému guvernérovi nebo komukoli jinému. Ani Horáciovi Spragemu, konzulovi Spojených států na Gibraltaru, se nepodařilo pohnout Flúda k tomu, aby mu přenechal jednu kopii analýzy. Sprag však byl neméně houževnatý a nakonec se mu přece podařilo získat opis. Potřeboval na to však 14 let. Sprak předal tento opis v roce 1887 americkým úřadům. Lékař doktor Patron, který prováděl zkoumání k této věci, řekl. Pomocí špachtle jsem sejmul vrstvu z červenohnědých skvrn a sice z těch na palubě, na navijáku a na italském meči. Na základě pokusů a zkoumání, která jsou v následující části podrobně rozvedena, se cítím oprávněn k výroku, že tato substance nemá podle současného stavu vědy s krví nic společného. Pravděpodobně pocházela za schlátekutina, kterou by Soli Flut a také vyšetřující soudce Sir James Cochrane byli rádi považovali za důkaz zločinu, z jisté nádoby na palubě Mary Celeste. O té podává zprávu první lodník Oliver Dewey z Dei Grazia který spolu se s dvěma muži 5. prosince 1872 jako první vstoupil na vlnami zmítanou Mary Celeste. Hádanka se nedala rozluštit ani piráctvím, spourou, předpokládaným zápasem mezi zločinou a řádnou částí posádky, či podobnými obvyklými výklady. Ještě tajemnější bylo všechno díky okolnosti, že se loď bez posádky udržela více než 500 mil na svém kurzu. Navzdory neklidnému moři, bouři a neupevněnému kormidelnímu kolu. To vyplynulo z posledního zápisu v lodním denníku. Tento zápis nepřipouští závěr, že by celá posádka, včetně kapitánovi ženy a její malé cerušky, bezprostředně poté bez dlouhého váhání opustila loď. Tajemství se tak rozšiřuje o jednu další stránku. Kdyby mužstvo po tomto zápisu zůstalo na palubě ještě dostatečně dlouho a bylo řídilo po celou uvedenou vzdálenost, pak by jeho zmizení bez stopy bylo ještě podivnější. Záhadné průvodní okolnosti nejsou těmito úvahami dotčeny. Nakonec se úřady a flut museli vzdát v březnu 1873 vynesl soudní dvůr rozsudek. V něm vyšetřující úředníci říkají, že nejsou schopni udat příčinu, proč posádka opustila Mary Celeste, nebo nabídnout rekonstrukci událostí na palubě. Bylo to poprvé v jeho historii, kdy soudní dvůr v takovéto záležitosti nedospěl k jasnému závěru. Lodi Dei byla přisouzena prémie, která odpovídala asi pětině hodnoty Mary Celeste i s nákladem. Nešťastná loď se vrátila svému majiteli Jamesi Winchesterovi, který ji obratem prodal. Už nikdy se nezbavila pověsti Lodi duchů. Tak také vešla do dějin mořeplavby. Za o něch sto let se osud Mary Celeste stal synonymem pro záhadné mizení na mořích. Věcné pokusy o vysvětlení jsou střídány na nejvýš pochybnými teoriemi. Knižní trh a filmová tvorba byly obohaceny o další podnět k bezbřehé produkci. New Yorkská pojišťovna Atlantic Mutual Insurance Company zřídila vlastní muzeum Marie Celeste, které se při srovnání s jinými nemusí stydět. Když si uděláme prohlídku, byť jen malého výběru obvyklých racionálních vysvětlení, pak nám ani nejdivočejší teorie o UFO, vraštění času a prostoru nebo o tvorech do jiných dimenzí nepřijdou tak nepravděpodobné. To je pro rozumné výklady povážlivým znamením. Uvažovalo se o tom, že loď mohla napadnout obrovská chobotnice, která členy posádky jednoho po druhém vytáhla pomocí svých chapadel okénky. Ještě originálnější je představa, že posádka si postavila boční plošiny, aby přihlížela závodům v plavání. Plošiny se odlomily a všichni diváci se utopili. Tím by se hned také vysvětlili podivné rýhy na stranách trupu. Velmi přijatelně zní myšlenka, že voda a potrava mohly být nakažené a mohly dovést posádku k šílenství. Například ke kolektivnímu nebo individuálnímu skoku do ledového moře. Tak to ale nebylo, protože posádka Dei Grazia dále použila zásoby Mary Celeste a nikdo neonemocněl. Existují samozřejmě i jiná vysvětlení, bez obrovských chobotnic a mimozemských únosců. Všechna ale ponechávají otevřené otázky, vycházejí z vratkých předpokladů či opomíjejí jednotlivé nevysvětlitelné faktory. Pouhé dva roky potom, co Mary Celeste dosáhla své slávy, skončila dráha tohoto dvojstěžníku proždy v hajtském zálivu Gonáve. Kdo chce, může její zčernalá prkna vidět ještě dnes na korálovém útesu Rošelo, kde nalezla v tropických vodách vzdálená místa svého narození svůj osamělý hrob. Její legenda však žije dále, dokud jí skutečné vysvětlení neučiní konec. A to se možná nestane nikdy. S tím se nemůžeme spokojit. Záhada Mary Celeste vykazuje sice mnohé charakteristické rysy záhadných zmizení, Nicméně v nejlepším případě jde jen o nepřímý důkaz. Uspokojivější pro naše úvahy by bylo něco jako zmizení lodní posádky před svědky, srovnatelné s Norfolčany, kteří v pochodovali do mraku, jenž už nikdy neopustili. Takové případy zřejmě neexistují. Nebo přece jen ano. Škuner Kousis 30 metrů dlouhý dvojstěžník, který původně sloužil jistému milionáři jako luxusní jachta, našel nové vlastníky a vykonával pak lodivodskou službu. V říjnu 1883 spočívalo velení v osvědčených rukou kapitána Cejbra, zkušeného námořníka a lodivoda. Onoho jasného a klidného říjnového dne, Vyplul Škuner ze svého přístavu v Astorii v Oregonu, která je proslula lososovými konzervami, aby zavedl nebezpečným ústím řeky do cílového přístavu francouzskou plachetnici. Cejbrová loď manévrovala mezi zrádnými mělčinami západního pobřeží, kolem písečných lavic a poblíž Fort Stevens zakotvila, jak zřetelně viděla hlídka, Skap Disappointment. Cyber čekal na odliv, který měl jeho dvojstěžník odnést na otevřené moře na místo jeho schůzky. I posádka vlečné lodi Mary Taylor mohla zakotvenou kusí se zřetelně vidět. V pět hodin odpoledne zvedl škuner kotvu a spolu s odlivem se vydal na cestu k francouzské lodi. To mohli jasně rozeznat i pobřežní hlídky na majáku Kanaby. Náhle se stalo něco podivného. Bez jakéhokoliv znamení nebo rozpoznatelného důvodu zamířila kusy s přímo směrem ke břehu na písečné lavice a mělčiny, jimž se vyhýbat bylo přece kapitánovo povolání. Diláci na různých pozorovatelnách sledovali toto zneklidňující dění s rostoucím překvapením, pak s obavami a nakonec se zděšením kusy splula zvyšující se rychlostí vstříc své záhubě. Bez jediného pokusu o vyhnutí nebo o nouzové zakotvení narazila nakonec na písečnou lavici nad klep Copspit. Všechny oči byly zaměřeny na katastrofu, mnohé z nich posílené dalekohledy. Stroskotanou loď nikdo neopustil, neozval se žádný nouzový signál. Pobřežní stráž spěchala na místo. Volání blížícího se záchranného mužstva zůstalo bez ozvěny. Žádný div, neboť na Kusis nebyl jediný člověk. Nic nenasvědčovalo o dramatické události. Záchranné čluny zůstaly na svých místech, všechno působilo na nejvýš pokojně, i když strašidelně. Kamna v lodní kuchyni byla ještě teplá, stejně tak brambory v hrnci. Kajuty posádky byly v perfektním stavu. Poslední zápis v lodním deníku psaný rukou kapitána Cajbra zněl všechno v pořádku. Zvlášť děsivý detail představoval ještě žhnoucí doutník, který ležel v jednom popelníku. Musel být odložen jen krátce předtím. Nikdy se nepodařilo ani jen přibližně objasnit, co se onoho dne událo. Fakta jsou nevývratná a zůstávají záhadná. Malá loď, která byla od okamžiku svého vyplutí stále pozorována a nejen pouhým okem, ale i pomocí dalekohledů, se náhle ocitla bez pána, aniž jediná osoba skočila do vody, nebo aniž by patrný byl nějaký jiný způsob jejího opuštění. Kapitán i jeho posádka se do písmene rozplynuli ve vzduchu mezi dvěma tahy Ani Cajber, ani žádný jiný člen posádky se už nikdy neobjevil. Ani živý, ani mrtvý. Kusín sice nevplachtila před svědky do mlhy, aby v ní zmizela, ale nikdo nemůže říci, co se stalo na palubě dříve, než posádka zmizela. V jiných případech lodě mizí kompletně, stejně bez stopy a tajemně jako posádka Cousins. Iron Mountains byl mohutný říční parník s kolesem na zádi, který dělal svému jménu Železná hora Čest. 60 metrů dlouhý a více než 10 metrů široký vozil Iron Mountains cestující a náklad bezpečně k cíli. Poslední cíl však zůstal neznám. 1. zářijového červnového jité roku 1872 opustil Iron Mountain Vicksburg s řadou vlečných člunů v závěsu. Čtyři tisíce žoků bavlny měly být dopraveny do Louisville. Odtud se mělo pokračovat do Cincinnati a konečně do Pittsburghu. Dobrý náklad, 55 cestujících na palubě, skvělé počasí. To všechno se postaralo o dobrou náladu na palubě lodi, která onoho dne ještě k tomu slavila své osmé narozeniny. Pozorovatelé viděli, jak Iron Mountains mizí se záhybem řeky Ohio, ale už nikdy se v zatáčce neobjevila. Stejně dobře se mohla vypařit do vesmíru. Možná, že to také udělala. Krátce na to se musel jiný parník s kolesem na zádi, který plul po řece dolů, v posledním okamžiku vyhýbat řadě volně plujících vlečných člunů. Posádku této lodi, Airokis Chief, situace v první chvíli nealarmovala. Něco takového se jí už jednou stalo. Ale pak si muži všimli, že vlečná lana nebyla, jak očekávali přetažena, nejbrž přeříznuta. To je opatření, ke kterému sahají lodníci na vlečných člunech jen v nejvyšší nouzi. Ať se parníku Iron Mountains stalo cokoliv, způsobilo to, že bleskově a beze stopy zmizel z povrchu země, respektive řeky. Pátrání nebylo nic platné, kdyby explodoval, pokryly by trosky ohájil na míle daleko, zvláště bavlněné žoky a sudy s melasou naskládané na palubě. Jeho osud byl do análu říční plavby zanesen jako neobjasněný. O rok později potkal jinou loď podobný osud, jenže s daleko větším veřejným ohlasem. To nebylo překvapující, protože tenkrát nešlo o jen tak ledajaký lidský parník, nýbrž o slavnou Mississippi Queen, říční Titanic pokud jde o její luxusní vybavení a její pověst elegantního plovoucího paláce. Cestovní místa na Mississippi Queen byla zadaná až do konce století. Zástupy lidí lemovaly pravidelně říční břehy, když tato majestátní loď plula kolem. Rodiny často cestovaly zdaleka a čekali celé hodiny, aby prožili toto působivé divadlo tak mělo i její vyplutí 17. dubna 1873 charakter lidové slavnosti. Hudba vyhrávala, diváci mávali, přes vodu se nesl křik a volání, když tento vybraný exemplář loďařského umění vyplouval na jich do New Orleansu. Při předjíždění zdravil menší lodě krátkým zahoukáním sirény a v zápětí zmizel v dáli. Do New Orleans však nikdy nedoplul. Dvanáct hodin po předpokládané době příjezdu začaly poněkud zneklínění majitelé rozesílat telegramy do všech stanic na plavební cestě. Mississippi Queen se sice ještě nikdy nespozdila, ovšem možnost, že by se na řece ztratila, byla daleko omezenější, než by tomu bylo na otevřeném moři. Zmizení beze stopy se za těchto podmínek zdálo vlastně nemyslitelné. Už brzy se majitelé poučili o opaku. Města, do kterých telegrafovali, hlásila, že se loď nikde nezdržela déle, než bylo v plánu. Plnou parou odplouvala, pozorována mnoha lidmi. Ještě několik minut po půlnoci plula podle jízdního řádu a na svém kurzu. Potom se na zcela krátkou dobu ztratila z dohledu a nikdo už ji nikdy neviděl. Když už bylo jasné, že se luxusní lodi něco stalo, začala velkorysá pátrací akce. Pročesali břehy řeky, čluny se hemžily na vodě a vlekly mezi sebou řetězy jako železné sítě. Kdyby ze zmizelého párníku zůstalo jen prkno z paluby, našlo by se. Ve skutečnosti se nenašlo nic – ani nejmenší stopa po posádce, po cestujících, nákladu nebo mohutné lodi samotné. Zřejmě atomová exploze by dokázala odvést tak dokonalou práci, což nemá představovat nějakou divokou spekulaci, nýbež jen dokumentovat bezradnost v tomto, ale i v jiných případech. Spojené státy samozřejmě nemají na takové jevy monopol, Ráno 14. prosince 1928 byla v Montevideu připravována k vyplutí dánská školní loď Kopenhagen. 50 námořních kadetů, kteří se ještě zúčastnili oslavy na dánském konzulátě, mělo brzy nastoupit na palubu a po poslední kadecké plavbě se měli do své dánské vlasti vrátit jako plnoprávní námořníci. Opravdu to byla jejich poslední plavba. Předpolednem bylo všechno připraveno. Loď vyplula z přístavu v Montevideu. Minula několik malých rybářských člunů a blížila se k volnému moři a zmizela. Lodi, které připlouvali, ji nepotkali, i když to bylo nemožné. Jako ostatní družky v neštěstí pohltila Kopenháven neznámá síla na moři hladkém jako zrcadlo. Náhle, beze stopy, nevysvětlitelně. Vedlo by příliš daleko, kdybychom chtěli vypočítávat stále nové případy tohoto druhu. A skutečností zůstává, od doby, kdy existuje oficiální lodní registrace, a tedy už více než 300 let, mizí stále znovu mořská plavidla všeho druhu, civilní i vojenská. Jejich počet je hrozivý a statisticky nepravděpodobný. To znamená, k tolika nešťastným případům v oné šedé zóně nevysvětlitelného, která zbavuje pojišťovny povinnosti platit a jejíž zkoumání vede k neúspěšným závěrům, by vlastně nemělo docházet. Několik zvlášť typických případů jsme posoudili a zjistili, že je zde ve hře nevysvětlitelné. Přitom musíme věnovat zvláštní pozornost bermudskému trojuhelníku. A jiným pověstným místům, o kterých existují celé tuny publikací. Nějaké zásadní stanovisko stejně není možné, jinak by neexistovala hora různých teorií, hypotéz a pokusů o vysvětlení mimozemských, multidimenzionálních nebo přirozených. Bez pochyby je i při největší skepsi nutno přiznat, že mnohé z toho, co se dělo nebo se ještě děje v bermudském trojuhelníku a na jiných neuralgických bodech našeho klóbu není tak úplně v pořádku. Přitom zůstane. Rozhodující proto, abychom se nějakým případem zabývali, jsou pouze skutečně tajemné průvodní jevy. Záhadné zaslouží zmínku, ať už se odehrává v bermudském trojuhelníku nebo na sousedově dvorečku. Pseudo nevysvětlitelné za to nestojí, i kdyby se to odehrálo na kdo ví, jak legendárním kousku země. Postup je sledován do všech podrobností, nezamlčujeme žádné pro ani proti. Rozhodnutí leží na čtenáři. To jen abychom nezapomněli, neboť teď opouštíme řeky a moře a obracíme zrak ke světlým výšinám zemského vzdušného obalu. I tam panuje čilé mizení, které nelze vždy vysvětlit nepřístupností atmosféry. Lodní trosky se mohou potopit do neproskoumatelných hloubek. Co je ale ve vzduchu, to musí zase dolů. To si alespoň myslíme. Ve vzduchu nejsou podpěry, ale jinak. Od doby, kdy se člověk vztyčil a začal svět pozorovat tázavýma očima, Směřoval jeho pohled vždy znovu k nebi. Přemýšlel, jaké podivuhodné moci, síly nebo božstva tam mohou mít sídlo. Šlehající blesky v něm vzbuzovaly hrůzu a v letu a tvaru mraků se domníval poznávat tajná poselství. Spolu s nástupem přírodních věd byly bohové vytlačení do výše položených oblastí. Jevy jako blesk a hrom ztratili svůj mystický charakter. Mnohé nyní bylo vysvětlitelné, ale zdaleka ne vše. Když člověk začal dobývat vzdušný prostor, následovala za teoretickým poznáním i praktická zkušenost. Něco se s námi dělí o nebesa. Pokud přitom jde o vědomou sílu, pak ji musíme označit za vysoce tolerantní protože se na našich těžkopádných létajících strojích dopouští násilí jen zřídka pokud jde o přírodní sílu pak jedná diskrétně ve skrytu a za neznámých předpokladů možná že jich je také víc jako obvykle víme málo až vůbec nic kam se například dá zařadit bouřlivé dění na nebi nad Milrunem, městečkem poblíž Pittsburghu v Pensylvánii, které 28. července 1874 pozorovali stovky lidí a jež předcházelo pustošivé přírodní katastrofě? Co se stalo, bylo teoreticky nemožné. Dvě mračna se pohybovala směrem k sobě, až se frontálně srazila jenže mraky jsou přece hnány větem a ten nemůže ve stejné výšce vát různými směry, už vůbec ne sám proti sobě. Touto problematikou byly dva oblačné útvary, které se objevily na Milnrunem, očividně málo dotčeny. Také se nepodobaly žádným typům mraků. Oba představovali hustou černou masu, obklopenou rudě zářícím okrajem. Jeden stoupal na horizont od severovýchodu a druhý od jeho západu. Jako dva nadzemní živočichové při měření sil v nebeské aréně mířili létající kolosy proti sobě. Mnozí vylekaní diváci říkali, že měli dojem dvou obrovských válečných lodí, které manévrují do bitevní pozice, aby na sebe nakonec narazili. Tento dojem byl posílen titánskými blesky, které šlehaly sem a tam mezi černorudými mračnými nestvůrami. Když došlo ke srážce, zdálo se, jako by peklo otevřelo své brány. Nebe sa explodovala a zem se zachvěla. Mnozí mysleli na poslední soud. K tomu onoho červencového dne roku 1874 sice nedošlo, ale nastala lokální potopa. Po onom pekle na nebi proudilo dolů ohromné množství vody, které v několika minutách sebou strhávalo ploty, mosty, lidi a dobytek. 150 osob přišlo o život při záplavách, které s burácením smetly všechno v údolí. Katastrofa takových rozměrů se tam nikdy nevyskytla. Ke zděšení nad spustošením se mísila ještě další hrůza, vyvolaná podivností prožitého. Ani dnes nikdo neví, co se vlastně stalo. Bylo by lákavé vyvozovat paralely s kompaktním mračnem, ve kterém zmizeli britští vojáci, ale to je nepřípustné. Jedno nemusí mít s druhým vůbec nic společného, s výjimkou nevysvětlitelnosti. Místo abychom se odávali divokým spekulacím, vraťme se raději k původnímu tématu zmizení. I zde narazíme na schéma, které už je nám známé. Lidé se jednotlivě rozplývají ve vzduchu nebo dematerializují ve skupinách, společně se svými létajícími stroji, nebo bez nich. Když multimilionář Alfred Lovenstein 4. července 1928 startoval z britského letiště v Krojnu do Bruselu, netušil, jaké následky bude mít návštěva na toaletě třímotorového holandského Fokru 7. Uprostřed kanálu ji Levenstein vyhledal a jak se zdá, už nikdy se nevrátil. Po chvíli byla Levensteinovu soukromému tajemníkovi Arturu Hodgsonovi nápadná dlouhá nepřítomnost jeho zaměstnavatele a řekl o tom jeho sluhovi Fredu Baxterovi, který kromě dvou sekretářek a pilota patřil k Levensteinovu soukromému cestovnímu štábu. Sluha se šel podívat a našel toaletu prázdnou. Vnější dveře kabiny pro cestující Levensteinova jediného útočiště nebyly zavřené. Zdálo se, že vypadl z letadla. Co se odehrálo? Uspokojivé vysvětlení nebylo nikdy nalezeno. Ti, kdo byli pověřeni vyšetřením podivného zmizení, navrhovali, že milionář si spletl východ s dveřmi toalety. Byla to absurdní teorie, která může být vyvrácena jediným pohledem na konstrukční plán Fokru 7. Tedy sebevražda nebo záchvat pomatení mysli. I tato teze má mezery, protože vnější dveře se během letu dají i s největším úsilím otevřít jen o malý kousek. Bylo by možné u toho zůstat, kdyby neexistoval podobný případ, který nepřipouští žádné vysvětlení tomu předem ponuré zhrnutí. Zdá se, že sanitární zařízení představují při cestách letadlem zvláštní dodatečné riziko. Tuto bolestnou zkušenost musel prodělat Gerald Potter z Kanaky v Illinois, který v roce 1968 letěl se svou ženou v DC-3 do Texasu, aby se účastnil schromáždění klubu Lions v Dallasu protože tam nikdy nedorazil, nemůže k tomu podat žádné osobní prohlášení. Pan Potter byl americký občan středních let, který patřil k vyšší střední třídě. Ke konci letu vyhledal toaletu na zádi letadla. Přitom vyměnil pár slov se svým známým Jason Shavem, prezidentem klubu Lions Otavy v Illinois. Potom vstoupil na záchod. O několik minut později proběhl DC-3 otřes, za jehož příčinu byly považovány vzdušné turbulence. Když se její muž delší dobu nevracel, poprosila paní Potrová letušku, aby se po něm podívala. Marně. 55-letý Gerald Potter se už na palubě nenacházel. Z nedostatku jiných myslitelných možností se předpokládalo, že Potter zaměnil východ s dveřmi od toalety, což byla teorie ještě absurdnější než před 40 lety v případě Lovensteina. V roce 1968 byla bezpečnost letů nejen předepsána zákonem, ale představovala také reklamní argument všech leteckých společností. Každá nepravidelnost je posádce ohlašována signálním zařízením všeho druhu odlet s neuzavřenými vnějšími dveřmi je stejně nemožný jako myšlenka, že pan Potter v zamyšlení opustil DC-3 během letu. Nehledě na to, že na vnitřní straně východu se skvělo varování velkými bílými písmeny během letu neotevírat, byl východ ještě zabezpečen řetězem. Chceli přesto někdo spáchat sebevraždu, musí otočit o 180 stupňů velkým držadlem, které odtáhne dva uzavírací čepy. K tomu, aby to člověk mohl nepozorovaně provést, by mezi tím musela posádka i cestující upadnout do hlubokého spánku. Případ, jako je tento, se podstatně liší od posledních letů slavných vzdušných průkopníků, jako byla Amelia Erhartová nebo Paul Revfern. Nelze jej také stotožnit se zmizením leteckých S francouze Georges Guimera a němce Maxe Immelmana a dalších. I když jsou průvodní okolnosti, za kterých navždy mizí kompletní letadla, včetně cestujících, často nevyjasněné, většinou nejsou nevysvětlitelné. Něco takového by za obou světových válek bohužel bylo na denním pořádku. V dobách míru se takové věci dějí a jsou pak považovány za obzvláštní tragédie. Ne ale za mystéria. Někdy se ovšem tragédie a mysterium spojí, jako v případě vojenského cepelínu, respektive pozorovacího balónu L8. Během druhé světové války tvořila taková létající zařízení pro pozorování ponorek a obranu před nimi při západním pobřeží USA důvěrně známý obrázek. Z toho důvodu dva rybáře na břehu nezneklidnil cepelín, který u Fort Funston v Kalifornii letěl směrem k ním. Pokusili se vzdušné plavidlo zachytit a uchopili lana vysící až na zem ale náraz větr zase vytrhl z jejich rukou. Poté, co byli oba více než 100 metrů vlečeni po pláži. Cepelín bez pána byl unášen proti útesu a přitom se uvolnila jedna ze 150 kg těžkých vodních pum, aniž by vybuchla. Odlehčen o tuto váhu vyrazil blimp. Tak zní označení tohoto typu, odvozené od anglického slova limp, které znamená totež, co ochablí, respektive v tomto případě prozrazuje chybějící vnitřní kostru znovu ku Asi o půl hodiny později klesl na jedné ulici v Dale City jižně od San Francisca. Posádka poručík Ernest Cody a námořníka de Charles Adams v Koši nebyla. To by samo o sobě nebylo záhadné. Velmi záhadné se ale ukázaly průvodní okolnosti. Vojenská vyšetřovací komise, která se proto případem zabývala, rekonstruovala průběh minutu po minutě. Přitom neodhalila žádnou smysluplnou skutečnost, níž její pravý opak. Oba zkušení důstojníci vstoupili do gondoly L8 přesně v 6 hodin ráno 16. srpna 1942. Vzducholoď potom i hned odstartovala z letiště Mofe na námořní základně na ostrově Terasur Island v San Franciském zálivu. Panovalo slunečné a suché počasí téměř bez mraků. Krásný letní den. Ideální letové a pozorovací podmínky. Asi po dvě hodiny nehlásil pravidelný rádiový kontakt žádné zvláštní události. V 7.55 hlásil poručík Kody, že klesli na 100 metrů, aby posoudili zblízka olejovou skvrnu. Pro podivné události, které následovaly, existuje několik očitých svědků mezi členy posádek dvou ozbrojených hlídkových člunů a dvou rybářských kutrů. Tato čtyři plavidla se nacházela přibližně pod L8 a opatrně manévrovala stranou, když cepelín klesal – a to pro případ, kdyby posádka svrhávala vodní pumy. K tomu nedošlo, ale když L8 klesl až asi na 100 metrů, byl náhle znovu vržen vzhůru a zmizel v mraku, kde po nějaký čas zůstal. O pár minut později v 8.05 se kontrolní věž letiště pokusila navázat se s cepelínem kontakt, jenže žádný z obou důstojníků se nehlásil byly vyslány pátrací letouny OS-2U, lehký raní mlžný opar se posádkám nyní jevil jako tlusté neproniknutelné mračno, tak masivní, že se neodvážili jim proniknout a zůstali ve výšce 700 metrů nad ním. Během více než dvou hodin, než došlo ke zřícení L-8, viděla obrysy Cepelínu v mraku jak pátrací letadla, tak velké letadlo Pan American. Nakonec se Cepelín na okamžik objevil nad podivným oblakovým útvarem a v zápětí na to se zřítil jako kámen k zemi, kde ho o něco později objevili dva rybáři. V tom okamžiku byl už koš s absolutní jistotou prázdný. Kam zmizeli kody s Edemsem, to zůstalo až dodnes neobjasněno. Veškeré zařízení L8 bylo v pořádku a na svém místě, včetně padáků a gumového voru. To, že chyběly dvě světle žluté plovací vesty, nic neznamenalo, protože posádka měla povinnost mít je na sobě, když se Cepelín nacházel nad mořem. Nenašlo se žádné poškození, ani nebyla v gondole voda. Zapalování fungovalo, jeden plynový kohout byl otevřený úplně, druhý napůl. Vysílačka pracovala bezvadně. Jak se dalo očekávat, následovala široce založená pátrací akce za použití všech prostředků, které měla k dispozici pobřežní stráž, letectvo a námořnictvo. Oba důstojníky se vypátrat nepodařilo. Jisté je, že L8 nikdy neklesl níž než na 100 metrů. Při tomto manévru byl pozorován dvě padající těla. Tomu ještě v zářivě žlutých záchranných vestách by nezůstala nepovšimnuta, stejně jako jejich třeba i krátký pobyt ve vodách Pacifiku. To platí i pro případné cáry plovacích vest, které se vůbec nedají potopit. Dobrovolný skok z této výšky by posádka bez padáku sotva podstoupila. Ale padáky zůstaly na palubě. Ať to bereme z jakékoliv strany, hádanku nešlo vyřešit. Toho názoru byly i vyšetřující orgány. Mraku si nikdo příliš nevšímal. Ani my se z něj nepokoušíme stůj, co stůj udělat sídlo démonických sil, ale chceme pouze připomenout, jakou roli možná oblačné útvary mohou mít při zmizení osob a předmětů. A to opakovaně. Odpoledne 10. července 1930 odstartovalo malé letadlo z místního letiště v Corpus Christi v Texasu, aby odvezlo zpátky do jejich rodného města Kansas City pět obchodníků. Byl to perfektní start při jasném nebi. O tom referoval šest týmů ze skupiny Frederick Deakers, který měl v Texasu ještě práci a který pozoroval odlet stroje se svými přáteli. Po několika minutách se letadlo vnořilo do tmavého kompaktního mraku, který ležel na obloze jako nějaké cizí těleso, a explodovalo. Trosky pršely na zem pět mil od průsmyku Aransas. Farmáři, kteří se nacházeli v bezprostřední blízkosti katastrofy, současně vypovídali, že malé letadlo bylo postiženo katastrofou okamžitě po zmizení v temném mraku. V březnu 1952 konal krátký výzvědný let podél korejského pobřeží britský velitel Perutě Baldwin letecké ESO druhé světové války. Konal tento výzvědný let se svou letkou. Jeho trejskový stíhač zmizel v mraku a už tam zůstal. Je to dostatečně podivné, ale ponechme to bez komentáře. V každém případě se ukazuje, že neblaze proslulý bermudský trůhelník nemá žádný monopol na záhadná zmizení na vodě a ve vzduchu. Abychom byli spravedliví, nemůžeme však o tomto vyhlášeném koutě Atlantického oceánu zcela pomlčet. A už vůbec ne kvůli tomu, že by snad byl příliš sporný. Konečně v tomto trůhelníku smrti, jak tu oblast nazval americký autor literatury faktu Vincent Gadis, mizí už po dlouhou dobu lodě a letadla s děsivou pravidelností. A to aniž by po sobě zanechali strosky, olejové skvrny, mrtvoly nebo cokoliv jiného. Tyto okolnosti lze i jinak sotva označit jako normální. Někdy piloti prostě ztratí orientaci, jako v případě slavného letu 19. Když velitel pěti torpédových bombardérů Avenger 5. prosince 1945 v 1545 odpověděl na výzvu věželetecké základny Fort Lauderdale na Floridě, že nemůže udat svou polohu, zbudil tím údiv, protože poručík Charles Taylor byl zkušený pilot, bylo prostě absurdní, že by neuměl rozpoznat svou polohu. Letka letěla z Floridy pouhých 250 km na východ, aby procvičovala nálet na cílovou loď, potom měl kurz pokračovat 60 km na sever. Nejobyčejnější rutina, dětská hračka i pro letce začátečníka. Věž s údivem vydala pokyn, aby Taylorova skupina držela předepsaný kurz směrem na západ. Poručíkova odpověď vyvolala poplach. Nevíme, kde je západ. Všechno je obráceně. Podivné. Už nerozeznáváme žádný směr. Ani oceán nevypadá jako obvykle. Přes déle trvající radiové spojení s přesnými letovými pokyny letka z nepochopitelných důvodů nenalezla orientaci. Piloti nebyli schopni udat, zda letí na západ nebo jakým směrem vlastně letí. Jejich hlasy slábly a slábly, až zmlkli docela. Vše, co po nich zůstalo, byla legenda o letu 19, o které byly sepsány nesčetné knihy, články a povídky, a která byla dokonce i sfilmována. Následovala ještě jedna událost. Hydroplán Martin, patřící námořnictvu, vzlétl, aby zachránil zmizelých pět bombardérů s jejich čtrnácti muži posádky. Velký a silný stroj byl určen k nasazení při katastrofách. Tento typ, dlouhý 23 metrů, s rozpětím křídel 37 metrů a se zesíleným trupem odolným i vůči tvrdším přistáním, se dosud skvěle osvědčoval v situacích ohrožení. Třináct mužů posádky platil za veterány. Také záchrané vybavení a prostředky pro přežití odpovídali potřebě. Za 20 minut po startu už nebylo možné s obojživelníkem navázat rádiové spojení. Zmizel stejně beze stopy jako stroje, které vyrazil zachránit. Kolovaly pověsti, ale nic konkrétního. Vyšetřovací výbor námořnictva nedospěl k žádnému závěru. Jeden z důstojníků mínil – zmizeli tak dokonale, jako kdyby odletěli na Mars. Bezděčně tak předjímal pozdější fantastické pokusy o vysvětlení. I když tato ohraničená mořská oblast mezi Mexickým zálivem a Bahamami může poskytnout látku pro mnoho stran popisů záhadných zmizení na vodě a ve vzduchu a materiál, který o tom byl uveřejněn, naplňuje celé knihovny přesto ji opustíme, Pouhé množství případů, jdoucí do stovek, dokazuje jen málo. Milion čtverečních kilometrů vody nabízí dost místa, aby mohly zmizet všechny flotily světa, i když na globusu bermudský trouhelník vypadá dost skromně. Přesto představuje pravidelná nepřítomnost trosek zvláštnost. Nebezpečné zóny jsou všude, ale téměř všechny lodě, které se potopily na Mysu Dobré naděje a na Hornově misu a ve velkém australském zálivu o Sable Island nebo kdekoliv jinde, po sobě zanechali vraky nebo stopy po vracích. Stejně je to se zřícenými letadly. Po olejové skvrny nebo plovoucí zbytky na všech sedmi mořích dávají neklamné znamení toho, co se stalo. V ďábelském trojúhelníku tomu tak není. Nechme toho. Když srovnáváme realistické a fantastické pokusy o vysvětlení, vnucuje se následující poznatek ne všechno v bermudském trojuhelníku je nevysvětlitelné. Ale lecos ano. Podobné věty lze překvapivě často nalézt i v oficiálních zprávách o vyšetřování. Po tomto malém exkurzu zpět k tématu záhady ve vzduchu. Jak se doposud zdá, ne všechno, co vystoupí vzhůru, se také vrátí dolů. Leco zmizí, nevíme kam. Občas ale z hora přichází něco, co jsme tam docela jistě my nevynesli. A není toho vůbec málo. Za to však je to bizarní a strašné. Nebeská stavidla. Deště žab a ryb jsou dávno známé. Ne, že by pro ně existovalo nějaké skutečné vysvětlení, ale prostě už je známe. Skutečností je, že existující zprávy o takových jevech by zaplnili řadu knih a už to také udělali. Kolem dokola země koule prší na zem živočichové. Žáby, ropuchy, obojživelníci všeho druhu, ryby nejrůznějších rodů jako při nějaké astrální hostině. Tuny pobřežních hlemížďů a raků poustevníků spadly během bouře 28. května 1881 na Crom Gardens Road a okolní pole v anglickém městě Worcester. Obyvatelé je pozbírali do pytlů a henců a prodávali je na trhu. Déž žab a ropuch najdeme na starých obrázcích. Něco takového je známo už od dob antiky, a neznáme však příčinu. Ryby, žáby, kraby nebo hlemíždi nemají v této oblasti žádný monopol, i když patří k nejčastějším objektům, které nepřirozeným způsobem prší z hůry. V Alabamě spadlo z nebe tolik úhořů, že s nimi farmáři hnojili pole. Živé ještěrky padaly 28. prosince 1857 v Montrealu v Kanadě a mušle 9. srpna 1892 v Padenbornu. Tak bychom mohli pokračovat bez konce. Všechno to zní spíš mile žertovně, ne opravdu hrozivě a připomíná to takové dary nebes, jako byla mana. Ale to je jen jedna strana mince. Ne všechno, co z nebeských výčin padá na zem, je nám důvěrně známo, ale co vypovídá o takových událostech ve vyšších sférách, které vzbuzují hrůzu. Ve Philadelphia Times z roku 1896 můžeme číst, že do ulicy N. Rouge v Louisianě spadly z čistého nebe stovky ptáků. Byl to pestrý sortiment ptačích druhů: datlové, divoké kachny, drozdi, neznámí ptáci, kteří připomínali kanárky, a všichni měli jedno společné. Ptáci byli mrtví už předtím, než dopadli na zem. Nabízelo se mnoho vysvětlení, ale žádné neobstálo. Podobný osud nejspíš postihl v lednu 1969 stovky kachen. Při letu nad St. Mary City v Marylandu byli doslova rozdrceny ve vzduchu. Vypadalo to, jako by se dostali do centra nějakého výbuchu. Ovšem neviditelného a neslyšitelného, neboť mnoho pozorovatelů na zemi si všimlo jen spadlých kachen, jinak ničeho. Zkoumání ukázala, že nešťastná zvířata ve vzduchu nějakým záhadným způsobem utrpěla mnohonásobné zlomeniny žeber a vnitřní krvácení. To už nezní tak pitoreskně. Ale bude to ještě horší dříve než se budeme velkým řeznictvím nadmerky zabývat podrobněji, uveďme si ještě pár dalších podivných střel z nebe, které jsou sice záhadné, ale nehrůzné. Není samozřejmě žádná maličkost, když člověka trefí padající kámen. V roce 1922 se v Chico v Kalifornii udála známá série padání kamenů. V květnu téhož roku došlo k podobným událostem v Jižní Africe, ale zdá se, že ty byly ve spojení s jistou osobou, aniž však podrobné zkoumání umožnilo nějaké vysvětlení. Jistá lékárna v Johannesburgu byla po měsíce doslova bombardována kameny z nebe. Jak k tomu docházelo, nemohl nikdo říct. Nakonec policie přijala předpoklad, že původkyní je mladá hotentotka, která v lékárně pracovala. Policie na černošku číhala, o skrytém sledování se v tomto případě už nedá mluvit, nutila ji přecházet z místa na místo a nedovedla si vysvětlit skutečnost, že kameny peší i nadále. A to vždy v okolí pozorované. Nikdo je nemohl házet. Týdny trvající vyšetřování zůstalo zcela bezvýsledné. Jen nervy policistů byly na prasknutí, protože kameny létaly dál i přímo před jejich očima. Když si věci všimneme hlouběji, zjistíme s údivem, že nevysvětlitelný déšť kamenů se objevuje tak často, až je to už téměř všední jev. Samozřejmě, jen téměř.